Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak do vašeho telefonu stáhnout a nainstalovat populární hru Apex Legends Mobile, což je mobilní verze známé hry Apex Legends. Jako první věc na vašem telefonu spustíme obchod Play a následně do vyhledávacího políčka napíšeme Apex Legends. Jsou nám vyhledány dostupné aplikace a hned jako první možnost můžeme vidět Apex Legends Mobile. Takže nyní klikneme na zelené tlačítko Instalovat. V tuto chvilku musíme počkat, než se nám hra stáhne a nainstaluje do našeho telefonu. Toto ovšem bude hodně záviset na rychlosti vašeho internetu. Poté, co je hra úspěšně stažená a nainstalovaná, ji spustíme. Následně můžete být dotázáni stejně jako já, jestli hře Apex Legends povolíte oprávnění k vašemu mikrofonu. Nejspíš proto, abyste ve hře mohli pomocí vašeho mikrofonu komunikovat s týmem, což já 100% chci, takže kliknu na první možnost při používání aplikace. Následně ještě můžete být dotázáni na přístup k fotkám ve vašem zařízení. Toto úplně nechápu, proč hra po mně vyžaduje, takže klikám na tlačítko Nepovolovat. Následně ještě před vpuštěním do samotné hry je možné, že hra bude stahovat nějaké updaty, takže musíme počkat, dokud toto stahování nebude dokončeno. Poté, co je stahování dodatečných updateů dokončeno, jsme dotázáni na náš věk, takže zadáme rok a měsíc našeho narození. Nejsem si úplně jistý, jestli vás hra pustí dál, pokud zadáte rok mladší 18 let. Následně klikneme na červené tlačítko Continue. V tuto chvilku bychom si měli vytvořit ve hře účet, můžete se buď přihlásit pomocí Facebooku nebo Google účtu. Dále, když kliknete na tlačítko More, rozjede se vám další nabídka a zde máte dokonce možnost přihlásit se vaším EA účtem. Pokud se k žádnému účtu přihlásit nechcete, vybereme možnost Guest, ale já vám určitě doporučuji, abyste se přihlásili pod nějakým ze svých účtů, například Google účtem, abyste případně o váš progres ve hře nepřišli, když se něco s vaším telefonem stane, nebo budete chtít hrát na jiném telefonu. Následně jsme dotázáni na nastavení naší hry, zde nechám předvybranou volbu a pokračujeme dál tlačítkem Confirm. Dále si také můžeme vybrat, jak bude vypadat náš hub. Toto všechno si následně můžeme i ve hře změnit, takže nechám předvybranou možnost a pokračujeme dál opět tlačítkem Confirm. V tuto chvilku jsme vpuštěni do tutoriálu hry, zde nám budou vysvětleny základní mechaniky a ovládání hry. Po úspěšném dokončení tutoriálu nebo jeho přeskočení si můžeme zvolit naše herní jméno a následně klikneme na tlačítko Confirm. V tuto chvilku jsme vpuštěni do samotné hry a nyní už můžeme bez problému hrát. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.